Lidi u dnešního videa. Toto video bude ohledně českého filmu. Tohoto filmu byly natočeny 3 díly a je to celkem známý film. Hodně lidí ho zná, ale teď si momentálně asi nevybavujete ani co to je, o čem to je. A první část výpravy za filmama začíná na tomto místě. Takže sledujte, pokud se dozvíte, o čem mluvím. Půlce stále nikomu nedochází asi o co tu jde, ale to brzo poznáte. Takže sledujte dále. Jsme tady, určitě nikoho nenapadne z jakéhoto filmu, ale když se podíváte dolů, tak určitě poznáte, o co tady jde. A na to zaměřím ještě z lepšího úhlu. Stále to nikdo nepozná, ale zde. Nevím, komu to dojde nebo nedojde. Já jsem správnej Polda. Tady. Na této zahradě se točil Blinovinem Polda 3, což asi všichni znáte, jak majster jsem prčel na tom kole a hned z vrchu to vlastně objížděl s tím svým podzemním autem a stavil tady u té vrátnice. Ta vrátnice se za ty leta asi hodně změnila a když se podíváte na tu scénu, poznáte kopec, po kterém Meissner jel nahoru na tom kole. Tak se můžete podívat na, na tu silnici, kudy vlastně jel s tím svým kolem, tam jsem jel s tím kolegou, vlastně jakoby jeho druhým, a zastavoval přímo tamhle. U tamhle toho krásného oblouku vchodu, kde měl vlastně tu svoji policejní služebnu, nebo ten blázinec policejní, kde byl ten těhotný René Hrubec. A z tohohle úhlu se tady, já už si teda přesně nepamatuju, jak to bylo, ale... A tady vlastně, buď na téhle louce, nebo na téhle byli ty lidi, co vlastně schrabali tu travu a to auto se míjelo tudma. Tady vlastně, co jdeme, co jdu já, a to auto se tudma míjelo a jelo vlastně tady tu nahoru. Měl to měřím tady scénu, kde vlastně bylo vidět, jak ten Meissner vystupuje z toho auta. Dneska už je to teda úplně jinak. Zhruba někde v tomhle úseku plus minus to bylo braný a prostě ještě z jiného, to teďko nevím přesně. Ale nějak z tohohle prostoru to bylo braný. Jo. Tak prostě ho dal jsem vidět. Tak abyste věděli, kde to bylo točený. Přesně jak tam nepřijíždí ty kola, tak z tohohle úhlu byl nějak točený ten záběr, kdy prostě on se měl s tím autem, jo, takže Blinovinem Polda 3 se točil přesně tady, v Lysí nad Labem. Na tomhle tom nádherném zámečku, jak vidíte. Takže tady byl točen Blinovinem Polda 3 s psychiatrickou léčebnou. A pokud se vám video líbilo, aspoň trošku teda, tak můžete dát like, odběr a sdílet na svém Facebooku a těšit se na další záběry, protože bude další místa a hromad dalších míst, takže se mějte fajn lidi a ahoj. I've been up all night, no sleep, 'cause I feel